To vám ještě chytne manipulátor, Vlečko. No, on si je vyštěstí, čivá. Je tady Dolžík, to je ten, Lukič, to je ten, ale doješím a ten dále, Řekni hůra. Oni jsou trochu na té boxe, je došlo? Ano, to jde. Já jsem si to taky říkal, ale Martin mě říkal, že se hůlilo, že se no ale by to chytlo dole, jak to odstarovi ty krály. Kdyby to chytlo dole. Ty dole nemá co. No právě, no. Tak to pak to muselo, jak to může skočit na hlavu, jo. On byl normální strop, ne? Prvej. No. Máme tady služby, já tu spím, máme už chytali ty paliky, bokonku, to je tak. Thank you.